tak mám pocit, že nakonec to je figurka, zajímavá figurka, to české figurkaření, to je české figurkaření, to je pokušení každého dokumentaristy v Česku. To nějak patří do té nejhlubší vrstvy české kultury, do toho zámku a podzámčí, to je to prostě figurka. Ta babička je opravdu příšerná kniha taky v tom, jak ona zakládá tu českou tradici té iluze, toho zámku a podzámčí, ne? Toho moudrého podzámčí, které zhlíží k tomu zámku, kde nahoře je kněžna, se odhrnuje zácno, říká šťastná. Přitom chladná diplomatka von Zagan, že, která tam žila s Metternichem, to byl úplně jiný svět, než jak nám to tady. Oni žili ve studené vlhké ratejně, ale bylo to staré bělidlo v tom. Tak ten český sklon k té iluzi, jak to je vlastně spjat s určitým portrétem. Taky ta Božena Němcová je portrétována jako krásná v tom příběhu. Ta společnost terorizuje ty, kteří nechtějí sdílet ty iluze. Jo? A nutí ta povinnost mít iluze v této české kultuře byla vždycky velmi silná. Kdo nezdílel ty iluze, hodně riskoval. Jo?